No, ty budete zpívat tady na počest vítězů nebo prohraných? Nebo... To se rozhodně nestane. To se ani rozhodně z toho nestane. No, pan Vašek nám zpívá. Přesně, on to umělím. A to byste chtěli? Jasně. Jo. Je tady ještě? Ten tajemček na videu, doufám. Prosím? Ten tajemček. Ten tvůj závěrečný? Je to tam. Tu na fotek ještě bude. Takhle máš ruce, takhle máš. Já to musím tady uklidit do archivu a zpracovat, co jen říkám. Lukáš velice pěkně oslavoval takovým skákem indiánsko-bělským pohybem v podstatě. Myslím si, že to stojí za pozornost. Jakmile to bude zpracovaný, tak to určitě tady panu šéfu akademie na flešce zítra ráno, nevím, odpoledne určitě. Vlastně proč odpoledne bude exkurza? Někdy to tam dáme. No, poté většinou pomalu mluvím a tak tam. Nevadí, no. On je pivovat, ne? Ano, správně, ano, pivovat. Drobná oslavička ze vzorku by se hodila, ne? Říkáš. No, on sává nějak nepovědání. Na té akademii to frčí. Vyhrávají se tady zápasy a tady se vydává teplá i studená strava. Jsi si na tu kachnu? Tam se porcuje. Porcuje si tamhle. Na stolečku plastovým nožem, čili v souladu s nařízením hygienických přepisů a tak dále. Pořád tu všechno. A tam kibicovat, jestli nám neporušujou tady tím kovým pekáčem i přepisem. Holky, hezky vám. Aha, pardon. Aha, to řekne. A to není Eliška. Možná se tak jmenovala, co já vím. Eliška má pekák, známe to, že jo, kvůli Lukášovi. No. Čím tam u vás na Moravě porcujete kachnu a další masa? Tímto? Tímto určitě ne, ale v nouzi i v tím plastým. Ku podivu je to ostré. A víš, Míro, že takhle až to použiješ, že to celé půjde do moře někam vykoupit hezky? No to bude. Nemyslím kachnu, myslím to plastové. Toto plastové není jiného zbytí. Doba je zlá. Když si každý rozporcuje kachnu plastovým příborem, tak to moře úplně zanikne. Co s tím budeme dělat? Dneska asi nic, dneska nic. Dneska asi. Kolik? Teď to říkám, no tak jsem se splet o 3 měsíce, že se nechceš, abych ti řekl, kdy jsi se radil na den. Ne, ale na měsíc ano. Takhle. Zrovna ten by to chtěl na den, přesně. Zase opluzuješ nějakým. Kdyby si ale Vašku trefil den, tak bude ti hodinu, já ho znám. Ano, no. Náhodou, ano. Tak to se zeptej. Vašku, řekni čas. Půlnoc. O půlnoci si vzniknul. Ne, promiň, jo, ano. Ne. V rámci světla světa, ano. Měl to po půlnoci, protože to by měl... To by byl o den dřív vlastně. A pozor, to je chytá, pozor na to, jasně. Pozor na to půlnoc. Přestá půlnoc. Půlnoc je zrádná. By to nebylo jako olej, když tady to se ještě mazá. Pro vás je Mír, ty ale odděluješ absolutně maso od kosti, to se mi líbí toho místo. Ty jsi úplně chirurg, ne? Ne, ono se to totiž, ono je to tak dobře upečeno. To se to rozpadne. Že se samo, to rozpadne. A to sádličko potom se bude, vlastně už tam jedno je, není ho moc, ale na pár chlebů to bude, no. Protože já jsem ti na kameru přišel říct, že jsem přece jenom rád, že ty materiály slaví takový úspěch neustále. Co myslíš? Tak, ten byl vyjančený z toho, ten jak se jmenuje Šimon. No, trošku. Trošku hodně.
Tak ale to je v pořádku, ne? I my starší si musíme nějak umět poradit k tomu. Jak bojovat, rozumíš? To byly úžasné děti. Měl domácí prostředí. My jsme ho vytvořili, ty a všichni. To se mi líbilo. Děti to je... Vždy, že vlastně už není dítě, ale... To právě se si přeptat, do kolika, nebo spíš od kolika let už není podle tebe dítě ten člověk? Od 26. Někteří z nás jsou pořád děti, že jo? No. Jsme. 26 roku je ofiko uznáno na nožnou péče do 26. Já se takhle... Cítím to, já pořád jsem mladý kluk, to vidím. My jsme na mlékárny, to by mě už... Mladí klukové, dobrá tedy, tak jo. Ale paní to nepoví, ne? Neboj. Ne. Ty jsi vlastně ta vítězná, viď? Sedíš v čele, to je hezké. No, jistě. Raz, dva, tři, teď. To je lepší výraz, to nejste. Míra kouká pořád. Ale na kempu je dobře, co říkáte? Je to dobře. Jako kachna na kempu. Na vlastním sále. Vím, že jste byli tým, ale kdo vám to vlastně de facto, technicky řečeno, vyhrál? Technicky všichni. Pravda. Ale ten závěrečný zápas byl ta správná rozhodující a ta správná třešinka, ta správná zápletka. Jsi třešinka, Lukáš, chápeš? Zápletka je dohromady. A jen tak se poptám, Lukáši, byl jsi někdy v Moskvu nebo pojedeš tam? Nebo... Asi ne. Není to již důvod. Pokud to...